Takže čau, jsem Ondra. A čau, já jsem Dany. A my se tam budeš videa a dneska tu máme druhé video z naší nové série z Pokémon GO. Minule jsme skončili na levelu 5. 5 a pokročili jsme o rovných 13 levelů. Takže já už mám 18, Dany má 18. A my máme 18. Skoro 19. Já jsem taky u konce už skoro. Já jsem za půlkou. Mně chybí, ani ne, mně chybí 1045 XP. Tak mě chybí víc, mně chybí rovných 9000. Mohuš. Právě jsme v tady v parku takovém. Kulturní památka to je. Dali jsme se tam v gymě k Pokémony a dneska bychom chtěli zajít na naše první raketáky. Ano. A na nějaký raid. Takže ano. Nebude to první, na raidu bacha vymění, nic se nebude ruka. Na raidu jsme byli jednom, tam jsem pomáhala svým účtem, protože to byl Slowbro 11 000. Ale chtěli bychom zajít na nějaký jedničkový, ten bychom možná mohli zvládnout. Jaká jednička? Když tráme v 20. levelu. Já tady chytám ten záběr, nepotřebujete toho, jak chytám. Chtěla bych evovat Pelipera, to ještě nemám. Na Pelipera, chtěla bych evovat takového toho. Co děláš? Toho jde. Já nevím, jak se jmenuje. Není tu Vingu zase? Jo, jo, jmenuje se to Vingu, přesně tak. Ale já říkám, jako, že jestli tu není Vingu. Jako byl tu, byl tu, byl tu. Je tady, vypadá to, že tady je nějaký z Ceraku a Vingu. A to vypadá hodně epicky to video, jak je tady to světlo a všecko. Že by to bylo další safety, či no. No. A doufáme teda, že vás to video baví, takže můžete dát like. Ano. Jo, před chvilkou jsme natáčeli, dneska jsme natáčeli Dčko, můžete vidět, že máme samolepky. Můžete vidět tady u mě krásně na mobilní telefonu. Ano, jak na tričku, tak na mobilu. Na mobilním telefonu. Ano. Takže myslím, že vás to bude vlastně to zajímavý. Snowboard, to ještě nevím, jestli mám. Ano, tak čau. To možný, že nemám. My se ozveme, až skočíme na level 19. Hop. Čus. Takže jo. Čest. Už nám skočil level 19, můžete no. Vidět, že já už jsem skoro v půlce do 20, když se mi to načte. Ano, už jsem, no skoro, to je hodně silný slovo, 9650, nebudu to natáčet, je to kravina. Ondra, jak jsi na tom? Já chytám driflu, no. Ukážu vám, když se mi načtu přátelé, jak je na tom Ondra. Úplně lucky, jak. To bylo fajn říct, že jsme toho dosáhli rychle. Já mám 254. Yes. Za 25 000. Takže my budeme teďka dosávat na level 20. A buď když se stane něco zajímavého, nebo až nám skočí level 20, a nebo u raketáku. Jdeme do města. Jsme totiž úplně v prdeli tohohle města. Tak tady seš v prdeli i na náměstí, že jo? Tak se mějte, čest. Čau. Zaběr. Takže jo, vycházíme z parku a já si jdu teda udělat evo tady Vingula, máte tady záběr. Takže sdívejte. Evo, to je nejlepší, mějte Vingu. Podíváme se na CPčko. CPčko a IVčko. Evo, vezmu si kameru do ruky, snad mi nespadne mobil. Jasné, to je pravda. A slunko je úplně, Úplně hot. Já, takže teďka jdeme na kofolku. Úplně hot. Yes. What the fuck? Díky no. Tak, Pelipera. Nevěděl, jak to Pelipera mám. A víčko přesně nevím, kolik to je, 98. A jem hot? 93, 98, 89 to je. Kdybyste chtěli video, jak počítat IVčka, Tak dejte 10 lajků. Yes. A můžete to napsat taky do komentářů, jestli chcete nebo nechcete. Do karanténářů. Hej, sorry, já jsem si vytáhla. Beru sračky kvůli zahy. Svablu. Driflon. A tím končím. Finalizu. A s ničeho zatím evo vydělat nebudu, my teďka jdeme na... S tím, co zatím evo vydělat nebude? Co? Jsi říkal, s tím, co zatím evo vydělat nebude? Ничего, зачем я буду, я буду, я буду, я буду.
My jdeme teďka na kofolku, možná se vám ozveme po a možná se vám ozveme až na zmrzlině a možná se vám taky ozveme až na raketácích, uvidíme, co bude první. Takže uvidíme se pak, čus. Jsme fyziky, ty vole. Takže jo, už jsme tady ve městě, to můžete vidět. A máme tady ty raketáky a já jdu bojovat. A tady můj záznam, je Ondru záznam, to už je trošku zrychlený, teď už když bojuje. Už mám dobojováno. Battle. Budu to bojovat Piliperem, Sloubrem a Surubudem, tak si jdeme na to, co tam je vnitř, neříkej mi to. Víru. Peliper chcípá, Peliper je mrtvý. Vídl mám, zápis. Jejda. Stoubro ho zvládl úplně v pohodě. Mám první raketáky ze síti. Je, začíná to začátku, to je sranda. 4 míčky, no. Ježiš, no. Blanč, mi milé sračky. Já nevím, jak to vidí, aby tam. Kur. O, 15 tyků. Já vytahuju tajnou myška, muška věc. Myška Mickey Mouse. Pojď, teď se chytí. Ty? Já už mám, nemám ho šedou. Ještě raz. Vidíš nádrž, tak to potrex. Vytahuje se kabel. Špatné je, ale co už. Právě se vytahuje kabel. A, no jasně, myslím, že z komponenty, jo, všechno je potom po... Ty vole, dvoukilák ještě, tak se podíváme, co se mi líne z dvoukiláku. Pipla. Už mám duché. Ještě by byl pro mě zápis vlastně. Pro mě ne, už mám. O, 96, no why not? Slušně. No, neber to. Slušný chlapče. Já si to otevírám sladký pití, ty jo. Jestli se strašně něco zajímavého, tak s váma zveme, ale pak se s váma ukončíme. Čus. Takže my už jsme to, mohli jste vidět, že máme level 20. Taky jsme byli na raketáky, máme splněné. Yes. Máme splněné. Máte právě screen, co jsem si chytla, ano. Správně vidíte. Chytla jsem se Shadow Knight, ale to druhý Pokémon. Já teda Zubatona. A ty jsi na tomhle nebyl, na toho Growlite? Jo, to, já jsem měl asi Growlite. Tam byl Growlite, ne Intel, se ještě něco. Normálně Chiara dostal 19. levelu v pohodě. Ale taky slabší, že jak máš ten 19. Mhm. Tak, já teda hlásím, že třetí část Troubling Situation. Ti pojde? Tu já splním doma. Já už mám Troubling Situation. Mobil. Takže nezapomeňte teda na toto video like, yes, taky, odběr. Ano, odběr i se zvonečkem, taky můžete jít na náš Instagram, obě tyto věci máte jak v popisku každého videa, že ano? Ano, samozřejmě. Tak na banneru, že ano, ano. A taky v kartě informace. Ne. Jo. Ok, krásně. Já jsem si geniální ending. Nevěřím, že to vypnul už. Stačilo. Čus. Čau. Já chtěl bych být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc mám.